Takže čau a vítejte zpátky na potítku v mém stále ještě dost hnusném novém studiu, kde se dnes podíváme na trošku méně závažné téma, než byl holokaust, i když určitě ne nezajímavé téma. A sice na fenomén, který jsem si do češtiny přeložil jako nevěsty Snapeovi, anglicky Snape Wives, a to je náboženství, nebo bylo náboženství, založené na uctívání Severuse Snapea, fiktivní postavy ze světa Harryho Pottera. A já budu předpokládat, že jste nestrávili posledních 30 let pod kamenem a znáte Harry Pottera. Nicméně pokud náhodou ne, tak řeknu na úvod jenom to, že Severus Snape je napříč celou sérií antagonistická postava, která se chová k protagonistovi vyloženě nepřátelsky, ale přesto mu několikrát zachrání život. No a celou sérii se táhne nejistota, na čí straně Snape vlastně stojí, s tím, že až v posledním díle definitivně zjistíme, že miloval Harryho matku a nenáviděl jeho otce, takže Harry ho chránil z úcty a lásky k památce jeho matky, ale tomu nebránilo ho nenávidět, protože mu příliš připomínal otce. To doufám stačí, dále už nebudu detaily příběhu vysvětlovat, protože je to moc komplikované a budu prostě spoléhat na to, že aspoň jeden ten film třeba jste viděli. To myslím vám stačí na to, abyste chápali, o čem a o kom je řeč. A poslední technická věc, o nevěstách Snapeových vyšla velice dlouhá 50-stránková seriózní studie ve vědeckém časopisu Religion Film Methodology. A tato práce australské doktorantky Zoe Eldertonové je zdaleka hlavním zdrojem této epizody. Jakkoliv pomohly i různé stránky zaměřené na fandom, fanfikce a podobné fenomény spojené s popartovou literaturou, ale ty stránky očividně nemají vědeckou metodiku. Já budu mít zároveň trošku jinou agendu, než měla ta Eldertonová, protože ta tu svou studii přece jenom publikovala v religionistickém časopisu. A jejím hlavním záměrem bylo ukázat, že na sektě nevěst Snapeových vlastně nebylo nic tak divného. A nijak zásadně se nelišila od ostatních sekt i náboženství. Ona tam tezový poznamenává, že pokud někomu přijde ujeté, že někdo vymyslí náboženství založené na fikčním textu, tak by se měl zamyslet ještě jednou, že to též platí prakticky pro všechna náboženství. A i pokud jste křesťani, židi nebo muslimové a věříte, že vaše verze Bible je pravdivá, tak si potom musíte nezbytně myslet, že všechny ty tisíce ostatních náboženství na fikčních textech či narrativech založené jsou. A nic to nemění na tom, že na nevěstách Snapeových opět není v podstatě nic divného. A pořád mi přijde pravděpodobnější, že existuje božský Snape, než třeba ty šílenosti, kterým věří mormoni. Ale jak jsem říkal, vysvětlit tohle je hlavní záměr té studie Eldertonové, mně půjde o něco jiného. A jako obvykle jsem zjistil, že když mě napadne zajímavé téma na video, zjistím, že ho před 2 týdny natočili zvědátoři. Už se mi stalo se 7krát, ale kouknul jsem se na to a obě videa budou mít úplně jiný obsah. A tedy, jak pravděpodobně všichni víte, série o Harry Potterovi začala vycházet na konci minulého století, stal se z ní bez debat největší knižní fenomén generace mileniálu a pravděpodobně se bude i z budoucí perspektivy jednat o nejvlivnější knihu své doby. A jak to tak bývá s popartovými sériemi, které získají extrémní popularitu, tak fikční svět vytvořený spisovatelkou Joanne K. Rowlingovou zdaleka překročil rámce toho původního textu. Vyšel dramatický sequel Prokleté dítě, teď nedávno formou videohry zase prequel Hogwarts Legacy, relativně úspěšná je i prequelová filmová série Fantastická zvířata a vyšla i řada jiných knih či her zasazených do tohoto světa. A i takových, které prostě jejichž autorkou není Rowlingová. Zároveň každoročně vznikají tisíce fanfikcí, které rozvíjejí alternativní vývoj toho kanonického příběhu, doplňují díry či nedostatky původního textu, rozvíjejí příběhy vedlejších charakterů, případně dosazují autory fanfikcí do fikčního světa, obvykle za účelem popisu romantické zápletky mezi autorem fanfikce a jednou z postav. I na tohle mám video o fanfikcích. A jak už jsem říkal, tohle všechno je v podobných případech běžné. Totéž můžeme říct taky o populárních sériích, jako je Star Wars, Hra o trůny, Zaklínač, Pán prstenů, Stmívání a spousty dalších textů, obvykle z žánru sci-fi fantasy, young adult. Zároveň rozvoji Harry Potter fanfikcí velice napomohly dvě události. Jednak několikaletá pauza mezi publikací 4. a 5. dílu, kdy napětí čtenáři vytvářeli své vlastní odhady toho, jak bude příběh pokračovat. A jednak podle mnohých neuspokojivé zakončení celé série. S tím, že námitek ke konci bylo nekonečno. To je vždycky, že u každé série. A já sám jich mám taky hodně. Mimochodem, čekněte na Spotify nebo na Apple Podcast náš nový podcast Kocouři paní Figové, kde s Danem rozebíráme na velice velké ploše každou kapitolu. Ale je to 18+, takže opatrně. Na rozdíl od potítka to není family friendly.
Každopádně určitá nespokojenost s kanonickou verzí příběhu, extrémně míra fanfikcí, vedle k tomu, že se daný fikční svět začal stále více vymykat z vlastnictví své autorky. A dnes můžeme, myslím, zcela bezpečně říct, že navzdory všem snahám Rowlingové došlo k dalšímu vítězství smrti autora. A že fikční svět Harry Pottera si dnes žije zcela vlastním životem, který nebere moc velké ohledy na intence své stvořitelky. Tohle všechno je důležité a můžeme si to shrnout jako nějakou první tezi, kterou později rozvineme. Tedy, že v případě Harry Pottera došlo k extrémnímu oslabení vlivu kanonického textu. K tomu prostě nedošlo třeba u Pána prstenu. A myslím, že tomu silně přispěly i mnohé kontroverze kolem Rowlingové, která se mezi dnešními mladšími generacemi, řekněme po 40 let, dokázala vypracovat v podstatě na pozici nejvíc nenáviděné osobnosti populárního umění. Zároveň platí, že tady ta sekularizace, jak to nazvat, to oddělení autora od jeho fikčního světa, celkově ulehčila pocit čtenářů a diváků, že kanonická verze narrativu není jediná správná, že se jedná pouze o jednu z interpretací a že ten svět nepatří autorce kanonu, ale celé společnosti. Což je opět krásný případ potvrzující charakter postmoderní situace. Jakkoliv můžeme namítat, že něco prakticky totožného se stalo, že už u nejstarších textů, u Homérových eposů nebo ještě očividněji v případě Bible. No, druhá zásadní teze by pak měla spočívat v tom, že v podstatě není vůbec nic divného na tom, že lidi vytvářejí náboženství založená na fikčních narrativech. Opět Eldertonová už ve své studii mluví o tom, že to též platí prakticky pro všechna náboženství, ale můžeme doplnit ty příklady ze současného světa. Dobře, dodnes je, myslím, relativně populární náboženství Jediů, založené na příbězích ze světa hvězdných válek. To je, myslím, nejznámější případ, ale existují i náboženství vycházející třeba ze světa vytvořeného Tolkienem, že? Především z knihy Silmarillion. A ačkoliv většina podobných náboženství, nebo asi bychom měli říct sekt, vznikla jako recese, opět platí, že po nějakém čase se začaly žít vlastním životem. Tohle je tuším společné i konspiračním teoriím, že? Tedy, že plochá země nebo ptáci nejsou skuteční, to vzniklo jako recese nebo forma trollingu a nakonec se z nich vyvinuly celkem rozšířené a neironicky přijímané konspirační teorie. No a třetí a tuším poslední zásadní teze se pak bude točit kolem toho, že, jak jsem zmiňoval nespokojenost části fanoušků s rozuzlením kanonického Harry Pottera, tak právě kolem konce Snapeova příběhu bylo snad nejvíc námitek a stížností. Pravděpodobně víc než kolem hlavní zápletky mezi Harry Potterem a Lordem Voldemortem. A jedna skupina stěžovatelů, do které patřím i já, argumentovala, že Snape rozhodně z textu nevychází jako nějaký hrdina, jo? Podle kterého by měl protagonista pojmenovat svého druhorozeného syna. No ani po Brumbálovi, že? Navzdory tedy odhalení, že nakonec vážně zkoušel Snape Voldemorta porazit, ale to nic nemění na tom, že šikanoval a psychicky terorizoval desítky nebo stovky lidí a můžeme, myslím, relativně neproblematicky říct, že to byl zlý člověk. Osobně si myslím, že jeho popularita pramení spíš z filmu, kde byl asi hlavně díky herecké genialitě Alana Rickmana ukázaný jako mnohem komplexnější a zajímavější charakter, než jak je líčený v knihách. Že tam je prostě i vtipné scény a prostě v knihách úplně ne, že jo. A především u nevěst Snapeových nepochybně hrálo roli i to, že Rickman byl prostě charismatický člověk s krásným hlasem. Do Snapea z knížek se asi mohl zamilovat málo kdo, i když nepochybně se někdo takový našel. No a druhá kategorie stěžovatelů, tvořená hlavně příznivci Snapea, si zase stěžovala, že jejich oblíbenec nedostal dostatečně uspokojující zakončení svého příběhu. Dobře, existovalo v rámci HP fandom komunity celkem vlivné uskupení prosazující teorie, že Snape ve skutečnosti nezemřel, že to jenom předstíral, ale hlavně čtenáři poukazovali na to, že zemře v podstatě mimo záběr v té knize, absolutně neheroicky. A že by si za to všechno, čím si v rámci svého fiktivního života prošel, zasloužil důstojnější konec. No, předpokládám, že by měl v představách těchto fanoušků po těžkém boji byl být zabit samotným Voldemortem, nejenom jeho hadem. Ideálně ho měl, že ho nějak zranit nebo oslabit a tím se podílet na eventuálním Harryho konečném vítězství. Sorry, že psychologizuju, ale podle mě k tomu vedly autorku dva důvody. Jednak chtěla uzavřít příběh pubertů a jejich rivala v rámci jednoho uzavřeného prostě mikropříběhu, že jo, té bitvy o Bradavice. Z toho důvodu taky nechala opět mimo záběr a opět relativně neheroicky zemřít taky Remusa Lupina. A druhý důvod byl ten, že kdyby Snape zabil Voldemort, tak by to samozřejmě udělal Avadou Kedavru, takže by Snape nemohl mít poslední interakci s Potterem a ten by nemohl extrahovat z jeho slzy ty vzpomínky na svoji matku. Víte, o čem mluvím, pokud si to viděli nebo četli. Ale to je jenom teorie. Nejdůležitější na téhle sekci, nebo tezi, je fakt, že osud fiktivního Severuse Snapea byl mezi čtenáři přijímaný celkem s nevolí.
A když k tomhle faktu připočteme dvě předcházející teze, tedy že vytváření náboženství odvozených z popartových textů je běžné a že nedůvěra vůči kanonu světa Harryho Pottera je extrémní, vlastně nevídaná, tak není žádné překvapení, že zhruba mezi lety 2006 až 2010 došlo k příběhu, který se vám teďka pokusím co nejkoherentněji převyprávět. Dnešní epizoda, myslím, bude žánrově spíš vypravování než obvyklá esej. No a náš příběh tedy začíná krátce po vydání předposlední knihy série Harry Potter a princ dvojkrve. V níž Snape zabil Gandalfa, zdálo se, že záhada Snapeovy lojality je vyřešena. Tedy, že skutečně slouží Voldemortovi a můžeme ho v klidu nenávidět, my jako čtenáři. No to by ale nebyla Rowlingova, liška jedna ryšava, aby se později neukázalo, že jsme vlastně nic nepochopili a že ta vražda byla součástí velkého plánu. Nicméně to jsme tehdy ještě nemohli vědět, když jsme to někteří asi tušili. A dovedete si určitě představit, co tenhle ten dějový zvrat pro fanoušky Severu se Snape znamenal. No a mezi záplavou fanoušků, blogerů a autorů fanfikcí z HP světa se objevily tři dámy, dobře si zapamatujte ta jména, Conchita, Rose a Tonya. No a oni měli společné to, že to nebyly jenom běžné faninky Snape'a, ale do větší či ještě větší míry uvěřili tomu, že Severus či Mr., označovat ho jako Snape'a odmítali, takže Severus není jenom pouhá smyšlená postava, existující pouze ve fikčním světě, ale že je to reálná božská entita. Teďka na obrázku doufám vidíte fotomontáž z Rose a Tonyou. Tu fotomontáž vytvořila Rose. Omlouvám se za děsnou kvalitu, ale lepší se mi nepodařilo sehnat. Ono je to prostě jenom vytažené z toho článku, kde to je taky ve špatné kvalitě. No. Prostě ty původní blogy už neexistují. A jak teda vidíte, v té špatné kvalitě jednalo se o dámy ve středním věku, čtyřicátnice, které navíc zcela normálně existovaly v reálném světě. Byly vdané, láskyplně vychovávaly své děti. Tu fotku a na tohle upozorňuji proto, aby bylo jasné, že se nejednalo o nějaké zmatené teenagerky, vlastně 12 leté, ale naprosto dospělé lidské bytosti. A zdržte se komentářů ohledně jejich vzhledu, protože to je úplně irelevantní. Něco vaše matka. Na obrázku pak chybí Conchita, protože ta z celého triumvirátu, jak s tomu říkám, ovládajícího sektu nevěst Snapeových, měla nejslabší pozici. Že na rozdíl od Tony a od Rose se jí Snape nezjevoval a ani k ní většinou přímo nehovořil. A to ani poté, co se ho pro ní Tonya, což byla mistr vyvolávač v té sektě, tak to se jí pro ní pokusila vyvolat při seanci vedené v reálném životě. A ona z toho Conchita byla smutná a cítila se nemilovaná. Dokonce na jednom místě ve svém blogu popisovala, že s ní má Snape nějaký problém, který nejspíš vyústil z toho, že ho jednou přistihla, jak si v jejím šuflíku čte dopisy od fanoušků. Z čehož tedy očividně plyne, že se jí příležitostně taky zjevoval, ale zkrátka, když už náhodou, tak to dopadlo špatně. Na rozdíl od Tony a Rose, kterým dávala rady i jiné věci, které probereme později, mohli bychom tedy rozebírat důvody, proč se Snape hrabal v šuflíku jedné své obdivovatelky, když později zjistíme, že je vševědoucí, mohl si procházet internetová fóra a číst komentáře čtenářů, ale co už. Žádné náboženství není 100% propracované. Každopádně Tonya a Rose byly tedy faktickými vůdkyněmi sekty. Ustanovovali teologickou teorii svého nového náboženství a mezi ostatními snapisty, nebo lépe řečeno snapistkami, měli největší autoritu. Conchita byla taky velice uznávaná, ale přeci jen její autorita byla o něco nižší. A než budeme pokračovat s jejím příběhem, nebo s jejich příběhem, měli bychom si vysvětlit jádro jejich filozofie či víry. No a první a zásadní bod už jsme probrali. Tedy nevěsty věřili, že Severus je bytost reálně existující v něčem, čemu říkali astrální plán, astrální rovina. To je samozřejmě koncept, jehož zárodky nebo náznaky jsou přítomné v klasických filozofiích nebo v teologii, počínají už Platonem. Nicméně daleko častěji se tenhle ten termín užívá přece jenom v diskurzu ezoteriky a hermetiky. No a druhá věc souvisí s jednou z mých úvodních tezí, a tedy s tou, že fanoušci série byli často nespokojení s tím, jak Rowlingová Snape'a vykreslila a jak uzavřela jeho příběh. No a zatímco naprostá většina nás, stěžovatelů, očividně kritizovala Snape'ův charakter pouze v rámci uvědomění si toho, že se jedná o fiktivní charakter a prostě jenom jsme říkali, že to blbě napsala Rowlingová, tak nevěsty Snape'ovi zašly o dost dál a v podstatě přišly s tvrzením, že J.K. Rowlingová je v rámci snapistického náboženství jakousi obdobou antikrista. Nebo možná si lépe řečeno falešného proroka. Tedy nevěsty věřili, že J.K. má stejně jako oni napojení na astrální rovinu, v níž Snape existuje, že se rozhodla zpřístupnit veřejnosti jeho příběh, což je všechno chvályhodné, ale že své božstvo zradila.
jo, ať už úmyslně nebo neúmyslně o něm psala lži, aby ho pošpinila a protežovala jiné charaktery, jako je Harry, Brumbal, jo, tedy opět jakési asi obdoby biblických falešných bohů, jako byl Bál, Belzebub a další. No, další důležitá charakteristika teologie snejpistů pak vychází z toho, že jako filozofický základ jejich apologií téměř vždycky slouží křesťanství. Jo, a v rámci online debat se svými mnoha hejtry a posměváčky předváděli Tony a Conchita i Rose, myslím, celkem argumentačně chytré strategie. No, pokud se tedy, dejme tomu, Rose někdo posmíval, že věří v knižní postavu, kterou nikdy nikdo neviděl, její odpověď vždy byla jako ve stylu, že totéž lze ale říct o Kristovi. Jo, o něm taky víme jen z knížky, která navíc zdaleka není tak čtivá jako Harry Potter. No a když nevěstám někdo tvrdil, že je nesmysl, aby se jim zjevovala knižní postava, no tak opět narazil na pěkně tvrdou zeď, že měli překvapivě dobře načteno a argumentovali reálnými historickými ženami, kterým se zjevoval Kristus a v podstatě to byly jeho nevěsty, že jo, třeba, nevím, Hildegarda z Bingenu, svatá Terezie z Avily, no to... A mimochodem tyhle postavy byly kanonizované, byly prohlášené za svaté, takže jejich tvrzení o tom, že se jim zjevoval Kristus a že to byly jeho nevěsty, lidi očividně taky uvěřili. No a Rose zároveň uznávala, že Snape se zkrátka nemůže zjevovat každému a že snapismus není pro každého. Tohle zní spíš opět židovsky, že než křesťansky. Ovšem vždy ale s dodatkem, že třeba Kristus se taky zjevoval jenom vyvoleným a že ani křesťanství není pro každého, když máme očividně taky miliony muslimů a židů a buddhistů a hinduistů a dalších. No, zároveň je ve výpovědích nevěst Snape chápaný jako vševědoucí a všude přítomná bytost. No, tady Conchita například napsala, cituji, všechno, co se týká Severuse, je pro mě svaté. Vidí všechno, co dělám, i co nedělám. Zná mě lépe než kdokoliv jiný. Dokonce mě zná lépe, než se znám já sama. Konec citace. No a všechny tři ústřední nevěsty pak mají společnou naprostou oddanost svému božstvu. A jejich rétorika je, myslím, jako těžko rozeznatelná od rétoriky oddaných služebníků Krista. Jo, tedy byla by těžko rozeznatelná, pokud by se jednalo o oddané služebníky Krista s mizernou znalostí gramatiky a potřebou nadužívat caps lock. Těch konec konců je dneska taky dost na internetech. Každopádně si můžeme přečíst, co Conchita, Tonya a Rose spíší o svém vztahu k Snapeovi. Cituji Conchitu s drobnými úpravami gramatiky a koherence a bez kapsloku, ten nedokážu napodobit. Miluji ho více, než jsem kdy koho milovala. Bez váhání bych pro něj zemřela. Můj život bez něj je krutý a zbytečný. Nikdo nemůže zabránit mé lásce k Severusovi. Dokonce ani sám Severus ne, protože je mojí součástí. Konec citace. No a Tonya, ta pak zas pokládá poetickou řečnickou otázku. Cituji. Chtěli jste někdy něco tak zoufale, že vás z toho bolela duše? Že to pohlcovalo vaše srdce i celé vaše tělo? Občas mi to vhání do očí slzy a touhou se celá třesu. Posedlost není slovo, které by dokázalo plně vystihnout moje pocity vůči Severuse Snapeovi. Konec citace. No, zajímavé je i to, že všechny tři hlavní nevěsty jsou bývalé křesťanky, ale vzdali se své původní víry. Myšleno ještě předtím, než přijali snapismus. S tím, že Rose dokonce na jednom místě zmiňuje, proč k tomu došlo. Údajně kvůli nespecifikovanému pokrytectví církve a taky kvůli množství nevyslyšených modliteb. Na tomhle je taky pěkně vidět síla, že o placebo efektu nebo víry v modlitbu. Všechny nevěsty se neustále chlubily tím, jakým Snape pomáhá a radí v běžném životě. Takže mimo jiné bylo třeba Snapeovou zásluhou i to, když se jedné z nich podařilo dobře propéct steak, když mělo děcko dobré známky ve škole a podobné věci. Dokážete si to představit. Stejně tak, pokud se něco nepodařilo, muselo být vysvětlení to, že dotyčná nějak neúmyslně urazila svého mistra. Myslím, že i tady jsou úplně očividné paralely s ostatními náboženstvími, nebo aspoň v jejich ranějších stádiích. No a Snape pak pro nevěsty představuje jediného boha a jedinou nadpřirozenou entitu. Jo, víra v cokoliv jiného není v jejich doktríně dovolená. I tohle je očividně společné s křesťanstvím, ale Rose se na jednom místě stěžuje, že se kvůli Snapeovi musela vzdát své víry v existenci upíru. Což opět jako je vidět, že to fakt bralo vážně. No ovšem na závěr, již zcela v křesťanském duchu, ale Rose prohlašuje, cituji, Severus je v skutku můj vládce, pán, bůh a spasitel. Všechny tituly psány s velkým písmenem. No a teď bychom se tedy asi měli povědět, jak dámy se svým mistrem komunikovaly. Už jsem několikrát říkal, že jim něco tvrdil nebo že se jim zjevil. No a tedy Conchita ho prakticky nikdy nedokázala vyvolat, to jsem říkal hnedka na začátku, a když už se náhodou setkali, nedopadlo to na nich dobře. Rose, ta pak zase měla s vyvoláváním Snape velké problémy,
které přičítal následkům, které na ní zanechali křesťanské mše. Jo, takže vrchní vyvolávačkou se v rámci triumvirátu stala Tonia, této šlo nejlépe, s tím, že Rose ráda uznávala, že v té činnosti není tak dobrá a soustředila se spíše na apologetickou a teoreticky teologickou činnost na sítích. Jo, to ale neznamená, že v tom Rose nebyla lepší než Conchita. Přeci jen Rose ze severu sem příležitostně kontakt navázat dokázala i bez pomoci, s tím, že tvrdila, že komunikace s ním je stokrát snazší a srozumitelnější, než když se ještě jako křesťanka pokoušela komunikovat s Bohem. Zároveň ale Rose zkrátka uznala Toniu za nejlepší médium, k čemuž vedlo hlavně to, že když Snape vyvolávala Tonia, tak Rose cítila jeho přítomnost a zkušenosti obou děvčat ze setkání s mistrem se shodovaly. Co pak vedlo k tomu, že Tonia prostřednictvím jedné své fanfikce nechala sebe samou Snapem prohlásit za jeho zástupkyni na zemi. A na svém bloku prohlásila, že některé pasáže jsou tlumočením jeho slov přímým. Opět očividná podobnost s Pentateuchem, který taky měl Mojžíšovi nadiktovat sám Bůh. Myšleno tedy Jehova nebo Jahve, nikoliv Snape očividně. I když kdo ví. No a tak Snape prostřednictvím Toni vyhlašoval některá pravidla své církve. Mimo jiné tvrdil, že, cituji, nenávidí otravné, uhyhněné faninky, které si myslí, že ho chápou a považují ho za jakéhosi roztomilého cukrouše. Konec citace. Případně na jiném místě, o dost tedy už poetičtěji, prohlašuje Severus následující. Cituji. Promlouvám pouze k ženám, které jsou silné, dokáží odolat mému ohnivému temperamentu a konat to, co po nich žádám. Chladně ignoruji ty marnivé, přihlouple se culící ženské, neschopné udržet myšlenku. Konec citace. Trošku elitářské. No, zároveň pak Snape to ní ukazoval vize toho, co se stane v příští knize. Jo, takže například před vydáním Prince dvojí krve Tonia zcela správně předpověděla, že Snape bude sedět v černém hábitu ve své kanceláři. Což očividně není kdo ví, jak náročné proroctví. Nicméně ale taky předpověděla, to už je zajímavější, že bude mít důležitou roli Bezoar. To doslova působivé, že Bezoar má skutečně zcela zásadní roli. Harry z jeho pomocí zachrání život svému nejlepšímu kamarádovi. A zároveň to není něco, co by mohl předpovědět jen tak kdokoliv. Na rozdíl toho Snape sedícího ve své kanceláři. Jo, ale nevím, on to možná zmínila Rowlingová v nějakém rozhovoru prostě. Že se jí zeptali, jestli můžete prozradit něco o ději z té knížky a ona řekla, řeknu vám, že důležitou roli bude hrát Bezoar. Nevím, cokoliv. No, a tak bychom se asi měli povědět něco o tom, jak Snape vlastně vyvolávali. No, Rose a Tonia zabrali pro sebe jednu místnost v Rosině domě. Jestli jsem to ještě neříkal, tak oni se stýkali i fyzicky. Žili asi ve stejném městě. A vytvořili z té místnosti v podstatě oltář. Nebo malou kapli, nebo jak to nazvat. I když očividně nebyla kdo ví jak sofistikovaná, spíš minimalistická, protože její výbavu tvořily pouze plakáty se Snapem. No a jak si správně všiml v podstatě každý, kdo se tomuto tématu věnoval, nejpopulárnější je samozřejmě video od Strange Eons, tak dámy si možná úplně neuvědomili, že ve skutečnosti nezbožňují Snapea nýbrž Alana Rickmana. Ale co už, to už je zase jenom psychologizování, nevíme. No a taky o Snapeově oltáři máme spoustu zajímavých informací, takových vedlejších. Mimo jiné to, že Snapeovu přítomnost tam cítila i Rosina kočka. Případně, že jednou na návštěvě Conchita obětovala Snapeově plakátu svou vlastní krev. Ale mimochodem ani to jí nepomohlo navázat s ním blížší kontakt. Asi byl fakt ještě pořád naštvaný, že ho přistihla, jak si hrabal v těch šuplících, nevím. A bylo toho víc, ale pokračujeme tedy s tím, jak to ně svého mistra vyvolávala. A už jsme si ujasnili, že plakáty se Snapem, lomeno Alanem Rickmanem, byly nahlížené jako zcela klíčové médium pro styk s naším věčně umaštěným božstvem. A jedním důvodem bylo očividně to, že se v podstatě jednalo o jediný předmět přímo napojený na Snape. Myslím předmět v reálném světě. Ještě by se nabízely různí plyšový Snapeové, že jo? Co se samozřejmě vyrábí a prodává. Koukal jsem na internet, můžete si koupit za pouhých 259 korun. Mimochodem za stejnou cenu koupíte i plyšáka Draka Malfoye, nebo Rona Weasleyho, nebo Hermíny, zatímco plyšák Harry Pottera ze stejné edice stojí 429 korun. Což je prostě další důkaz toho, jak proradné korporace a média protežují toho usmoleného Brailouna na úkor skutečných hrdinů daného fikčního světa, jako byl Snape. No, každopádně užívat plyšové Snapey nevěsty odmítali, protože, jak na svém blogu poznamenala Rose, viděla na internetu obrázky nebo krátká videa, na kterých lidi plyšovému Snapeovi stahovali kalhoty, aby se v návaznosti na puberty přesvědčili, zda má spodňáry, čímž došlo k znesvěcení předmětu a pro účely vyvolávání tedy nebyl vhodný. Abychom asi mohli namítat, že k podobnému znesvěcení nepochybně muselo příležitostně docházet taky v případě plakátů, že? Co už.
No a kromě osobní vazby na Snape'a mělo uctívání plakátu zřejmě i další důvod, na který já bych nikdy nepřišel, ale upozornila na něj ta autorka té studie, ta Zoe Aldertonová. A můžete dát pauzu a zkusit hádat, proč pro něj byl tak svatý ten plakát. No, ten důvod byl podle Zoe to, že nevěsty přikládali váhu kanonickému textu, alespoň v tom ohledu, že zřejmě věřili, že stejně jako v textech Rowlingové se mohou postavit na obrazech pohybovat a mluvit. Takže dává smysl, že při seancích Severus promlouval na své uctívačky vlastně zcela v souladu s pravidly kanonu fikčního světa, kterému nevěsty očividně přiznávaly jisté ontologické kvality. S tím, že opět, už jsem to zmiňoval, ale Rowlingová má v rámci snapismu problematickou úlohu jakéhosi falešného proroka. Tedy nevěsty věřily, že stejně jako ony je na Snape napojená a uznávaly některé základní rysy kanonického fikčního světa. Tedy existenci Snape'a, Voldemorta, Brumbála, Bradavic, Harryho Pottera. Nicméně podle jejich teologie dostala Rowlingová od Snape'a za úkol popsat jeho roli v rámci porážky Voldemorta, ale ona ho zklamala a zásluhy klamně připsala Harry Potterovi. Nebo Brumbálovi. A co je opět zajímavé, i z literárního hlediska, a ukazuje to, že nevěsty Snapeovi rozhodně jako nebyly nějak hloupé, tak oni si všimli toho, že problém nahlížení na Snape'a v rámci těch kanonických textů spočívá v tom, že celý ten narrativ je podávaný očima Harryho. Ta fokalizace je interní Harry Potterova. Jo, a my tohle s Danem řešíme celkem často v tom našem podcastu. Tedy, že pokud třeba v knihách vidíme ty hypertrofované popisy, dejme tomu rodiny Dursleyových, že ten Dudley byl širší než vyšší a tak podobně, což asi ani není fyzikálně možné, tak se nemusí nezbytně jednat o nadsázku vypravěčky textu, ale jenom o reflexi Harryho pocitu vůči Dudleymu. Jo? A že podobně třeba mohl Harry vnímat Snape hůře, než jaký byl ve skutečnosti. Jo? Protože se prostě neměli rádi. No, takže je dost možné, že J.K.R. se dokázal napojit na astrální plán, v níž existuje i Snape, nicméně mohla být nějak oklamaná, jo? Třeba zlým démonem Potterem, který jejím prostřednictvím dehonestoval skutečný charakter mistra Severuse, nebo něco v tom smyslu. Opět, možná vám to může znít praštěně, ale pořád je to o dost lepší a logičtější než celý mormonismus nebo scientologie. Scientologie mimochodem tímto oficiálně prosím, aby mě přestali obtěžovat a neposílali mi už žádné e-maily. Děkuji. Ale tady zatím jsme si doufám ujasnili, jak a proč nevěsty Snape uctívali. A teď asi přišel čas si vysvětlit, proč jsou to vlastně nevěsty. Jakou podobu měli jejich svazek s mistrem. A jak do něj zapadali tak jejich manžele a Lily Potterová, že? Rozená Evansová, tuším. Protože se nám tu tvoří takový ezomilostný mnohouhelník, že ano. A zároveň situace byla pro všechny tři hlavní nevěsty mírně odlišná. Kde Conchita byla svobodná, takže pro ní svatba se Snapem nebyla jako nějak problematická. To se mimochodem projevilo i v jejím svatebním slibu, v němž ona jako jediná z těch nevěst použila frázi, že bude věrná jenom jemu a nikdy nebude milovat žádného jiného muže. Oproti tomu Tonya i Rose byly, a snad stále ještě jsou, vdané, a z jejich zápisků můžeme asi celkem dobře rekonstruovat, jak šťastně. Manžel Tony má totiž, nebo takhle, manžela Tony má Snape evidentně rád, ne obráceně, poroučí jí, aby se k němu chovala se stejným respektem jako ke svému mistrovi, s tím, že má zakázané ale jakékoliv jiné muže, než svého pozemského manžela. A opět včetně myšlenek. Tady vidíme opět podobnost s tradičními monoteistickými náboženstvími, kde se taky dá řešit i v myšlenkách, nikoli v pouze reálnými činy. Oproti tomu Rose to se svým manželem měla evidentně trošku těžší. Hlavně proto, že očividně urazil Severuse, když o něm prohlásil, že není skutečný. A tak sice Snape Rosina manžela tak nějak toleruje a užívá ho jako nástroj k tomu, aby mohl souložit s Rose. Nicméně pokud ho Snape zrovna neovládá, tak jejich sexuální ani běžný manželský život nestojí za moc. S tím, že Rose je ve svých online denících velice otevřená a popisuje, myslím, klasické problémy klasického manželství po 20 letech. Jo, tedy, že jí manžel nevěnuje pozornost, po večerech si čte radši časopisy, než aby se jí věnoval. A dokonce i když sedí vedle něj v sexy oblečení nebo úplně nahá, stěží si ji všimne. No. A v souvislosti s tím potom na jednom místě provádí Rose celkem zajímavou sebediagnózu. Když napíše, cituji, není divu, že se stále více a více a stále častěji utíkám do světa svého mistra. No, není divu. Opět je to psychologizování, ale řekl bych, že ženatí pánové a vdané dámy, nezapomeňte věnovat dostatek pozornosti svým partnerům a partnerkám, jinak vám začnou zahýbat s fiktivními postavami. No a mohl bych vám vysvětlovat další detaily sexuálního života božského Severuse Snape'a, ale asi to moc nemá cenu. Můžu aspoň napovědět, že zapovídá homosexualitu, takže žádní manželé Snape'ovi existovat nemůžou, je to vyloženě dívčí klub.
A nejradši potom mistr má, když pro něj děvčata předvádějí erotické tanečky. A potom jo, další věci. Nesnáší končitinu matku, protože že jo, odpor ženichu ke tchýním je v podstatě archetypální. Jak říkám, je toho dost. Zajímavější ale problém, jak nevěsty vyřešily problém s Lily Evansovou. Protože ta je, jak víme, mistrova jediná láska. Always. No a věc se má tak, že ještě v roce 2007 to měla Lily u nevěst dobré. A oni ji považovali za svou metaforickou sestru. Metonymickou, sorry. Jo, prostě za další z nevěst Snapeových. S tím, že očividně měla výsadní postavení. Protože třeba Rosin svatební slib začínal slovy jakože my, Lily Evansová a Rose, slavnostně slibujeme a přísaháme blablabla. Takže očividně žili v jakémsi polyamorickém svazku. Ostatně Rose taky měla svého reálného manžela a v podstatě to vycházelo tak, že Snape i Rose měli partnera ve své vlastní dimenzi, tedy Snape měl Lily a Rose měla, tuším, že George se jmenoval, a jejich vztah byl mimodimenzionální, takže vlastně nepodváděla Rose svého manžela ani Snape nepodváděl Lily. Nicméně asi o rok později, někdy v průběhu roku 2008, Snape to něj vysvětlil, že se na Lily vykašlal, protože ji nikdy neodpustil, že si vzala Jamesa Pottera. No, tím ale z jeho života nezmizela polyamorie, neboť stále zůstával ženatý zároveň s Tonyou Conchitou i Rose a očividně i s dalšími nevěstami. A prostě se vždycky vybíral jednu z nich. S tím, že ústřední médium, Tonya, očividně nebyla žárlivá. Opět to prostě evidentně vyplývá z toho, že fakt věřila v to, v co věřila. Jo, protože často jí Snape poroučel, že ten a ten den chce strávit s jinou nevěstou, že nechce být jenom s ní. Dokonce i poté, co se Conchita přestala kamarádit s Tonyou a Rose. Hlavně kvůli tomu, že ona neměla tedy pozemského manžela, takže si Snape tak trošku nárokovala. Považovala se za jako jedinečnou tím, že má jenom jednoho manžela Snape. No ale i potom, co se rozhádali, tak Tonya i Rose uznávali, že končitino manželství se Snapem je platné a i když už ji neměli rády, tak ji stále prostě respektovali jako svého druhu sestru a prostě když Snape řekl Tonyi, že má chuť na Conchitu, tak hold, napsali Conchitě, ať se připraví. A tenhle problém se nakonec vyřešil a Conchita se kála za svou potřebu pokoušet se být Snapeovou jedinou ženou. Ono nejspíš hrálo roli i to, že Snape nedokázala bez pomoci vyvolat. Jo, ale taky hrálo roli i to, že asi nějakým způsobem měl sdělit, že se zachovala k ostatním nevěstám špatně. A že jí to sice odpouští a zůstane jejím manželem, ale nebude s ním mluvit. Každopádně triumvirát se konečně rozpadnul po vydání poslední knížky v roce 2008. Protože v té, jak víme, Snape zemře a zatímco Tonya a Rose to v podstatě odmávli jako další nesmysl, kterým zmatená Rowlingová klame veřejnost, tak Conchita vzala jeho smrt doslovně, publikovala několik ripů, smazala veškeré své online účty a tím v podstatě končí její stopa. No a to by pro náboženství Snapeistů nebyl zase tak velký problém, protože jak už jsme si několikrát ujasnili, tak Conchita vždycky hrála tak trošku druhé housle. Nemluvě o všech ostatních podřadných a anonymních nevěstách, které přijali Snapeismus. No ale skutečný konec té sekty přišel někdy kolem roku 2010, kdy se za poměrně záhadných, neznámých okolností rozhádali taky Tonya a Rose. Opět dochovaných záznamů z té doby není mnoho. Ale Zoe Eldertonová došla k závěru, že hlavní problém spočíval v tom, že Rose se začala zajímat taky o další muže. A především o Jethro Gibbse ze seriálu Námořní vyšetřovací služba a o Jacka O'Neilla z Hvězdné brány. Opět fikční postavy. A tady nevíme, k čemu přesně mezi nimi došlo, mezi Rose a Tonyou. Nicméně poslední záznam týkající se jejich přátelství mluví o tom, že ten Tonyin manžel jako doslova dotáhl do domu Rose, protože ho se evidentně trápila tím, že přišla o svou starou kamarádku. No a Tonya se měla Rose omluvit a zeptat se jí, jestli by si mohla odnést domů své plakáty. Protože pamatujte, že Snapeova plakátová svatyně byla v domě Rose. S tím, že Rose to odmítla ze slovy, že má teď sice zájem i o jiné postavy, fikční, ale přesto její láska k Snapeovi věčná. No a jak náš příběh končí? Jediná literárně aktivní z triumvirátu zůstala Rose. S tím, že její poslední příspěvek na blogu ale byl krátkou recenzí posledního filmu, kde mimo jiné napsala, cituji, já vím, že je to jenom příběh, ale přesto doufám, že Lily dokázala Severusovi odpustit. Konec citace. Vím, že to je jenom příběh. Můžeme to asi interpretovat různými způsoby, ale vzhledem k tomu, že dřív byla Lily nevěstami
odsunutá a oni de facto přebrali její místo, tak mi připadá jako nejpravděpodobnější vysvětlení, že Rose konečně přijala fakt, že Snape je jenom fiktivní postava. A vrátila se k tradičnímu fanouškovství, tedy přála postavě dobré v rámci jeho vlastního fikčního světa a nechtěla si uzurpovat i pro sebe v reálném světě. Jejímu manželovi se myslím ulevilo a tak skončil příběh nevěst Snapeových. Jak ale poznamenává na závěr své studie Eldertonova, cituji, původní Snapeisté zmizeli. Obrázky, koláže, básně a další důkazy jejich oddanosti však naštěstí zůstávají zachované na věky online. Konec citace. Mimochodem, jakkoliv se Zoe v celé té své studii snaží nevěsty bránit a ukázat na jejich příkladu nesmyslnost všech ostatních náboženství a taky je brání proti určité misogynii, prostě vůči sexismu ze strany mužů. A tak z téhle poslední věty, myslím, člověk vyčte jakýsi posměch. A abych řekl pravdu, mám to úplně stejně jako Zoe. Tedy mám pro ně pochopení, trošku lítost, ale pobavení prostě ze všech emocí převládá. Byl bych strašně rád, kdyby lidi po nějaké době, po nějaké, dejme tomu, apokalypse velké, tak kdyby objevili záznamy o božstvu jménem Severus Snape a začali ho ve velkém uctívat. A končí ta Rose a Tonya by měli podobnou roli, jako má dneska Mojžíš a Abraham. Svatý Pavel z Tarzu. A abych to nějak uzavřel z vlastního pohledu, tak já jsem byl po dočtení té studie dost emočně rozpolcený. Protože přeci jen jsem pouhý učitel literatury s nulovou sociální a emoční inteligencí. A prostě pro nějaké lepší pochopení celého toho tragikomického diskurzu by člověk potřeboval nějaké solidnější znalosti teologie, psychologie a nejspíš i jiných disciplín, tedy znalosti, které já očividně nemám. Prostě nedokážu posoudit, nakolik se jednalo o legraci, která se zemkla kontrole, nakolik se jedná o běžný jev, že lidi po určitém čase stráveném v manželství začnou tak trošku vymýšlet kraviny, aby si nějak ukořenili stereotypní a šedý každodenní život. Nazvíme to takovou postmoderní paní Bovaryovou. Nedokážu ani posoudit, nakolik je pro lidi běžné vymýšlet kraviny a věřit kravinám obecně. Když to si budem, nejšilenější konspirační teorie obyčejně nevymýšlí ženy ve středním věku s relativně šťastným rodinným životem, že jo. Jsou většinou nějací padesátníci, šedesátníci zatížení exekucemi. Pokud máte vzdělání v psychologii, sociologii, antropologii, příbuzných oborech, tak diváci jistě ocení vaše komentáře. No a to je pro dnešek všechno. Jestli se vám video líbilo, nebo jste si něco naučili, což dneska asi není úplně nezbytně nutné, tak dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. Pokud máte rádi svět Harry Pottera, poslechněte si taky náš podcast Kocouři paní Figové. A jako obvykle připomínám, že Potítko i Kocouři mají své Hero Hero. Asi nedostanete tolik bonusů jako u tvůrců, co to dělají na plný úvazek, na rozdíl od mě a od Dana, ale zase dostanete přístup do Discordu, možnost online osobních setkání a podobné srandy. No a tak si možná říkáte, od kdy se Potítko zabývá takovými podružnými hovadinami, jako jsou nevěsty Snapeovi. Možná se řečnicky ptáte, co přijde příště, epizoda o Pokémonech? Nechte se překvapit.